40 dnech tak těžkýho? To jsou chlapi. Jím připadá 40 minut jako věčnost. Oni jsou jako zvířata, celý jejich život se točí kolem penisu. Kolik dní to asi vydrží? Dní? Holka, sleduj. Ty jsi ale potvora. Ahoj. Ahoj. Ty návrhy jsi dělal ty? Trochu jsem při nich pomáhal. Jsou opravdu senzační. Díky. Víš, ty jsi vážně absolutně senzační návrhář. Něco se děje. Koukni za mnou. Hele, koukej. Já mám velký problém s kresbou. Vážně. Umíš zachovat tajemství? Jo. No, bože. Já mám zevnitř stehen tetování motýla. Jak se ti líbí? Jo, pěkný. No a chtěla bych mít něco i na druhé straně, ale nevím, co si vybrat. Máš nějaký nápad? Já ti nevím. Uvažovala jsem o něčem jako roztomilá kočička, nebo tak. Co, máš rád kočičky? Mete? Jo. Protože jestli nemáš nic na práci, mohl bys přijít ke mně a nějakou mi vybrat. Já nemůžu totiž... Nemůžeme, protože kočičky jsou na motýly zlé, nemají je rády. Mají je nerady a ohánějí se po nich drápky a to potom motýlka bolí. Vážně? Jo. No tak jo, kdybys změnil názor. Snad si neokopíroval zadek. Cože? Jdi ode mě. Zavolej mi, jo? To je fotokopie zadku Candice? Jo. Ty jí zavoláš, viď? Samozřejmě, že jo. Ne, nezavolám jí. Promluvme si. Nemůžu, musím jít. Já tomu, co děláš, rozumím, fakt. Vážně. Všechny ženy tohle dělají už, no, pořád. O převazi víme všechno. Když máme převahu, je všechno v pořádku a když získáte převahu, vy nastane binec. Určitě chápeš, že tohle nesmíme dopustit. Sadila sis? Jde ti o peníze? Na-a. Ověřený závazek, že všechny zisk daruju na charitu. Ty se chceš se mnou vyspat, aby si získala převahu? My jsme ochotné udělat cokoliv, když je to nutný. Proč říkáš mi? Sakra. Myslíme si, že je to víc než slušná nabídka. Můžu s tebou na moment mluvit? Promiň. Co je? Asi to nedokážu. Andy, už jsme o tom mluvili. Já vím, jenže podívej se na něj. Dřív byl pěkný, ale teď je z něj uzlíček nervů. Dobře, za pár vteřin je po všem, platí? Nechceš se přidat? O bože, jazyky ne. Bože, musím jít.